Zdraví vás Mulder u dalšího let's play na hru Assassin's Creed 2. V předešlém díle jsme opět zachraňovali rod medicejských, co já vím, jak se to čte, to je celkem fuk. A v dnešním díle budeme pokračovat v hlavním příběhu, tentokrát už trošku více. Přesunuli jsme se na venkov do Toskánska. A máme zde několik vykřičníků, tak začneme s těmi venku. Ukážu je na mapě. Tady máme jeden, dole druhý. Pak jsou dva přímo ve městě. Tak. Takže se podíváme k tomu prvnímu. Ten by měl být nedaleko. Alespoň doufám. O, co to bylo za řev? Tady máme bednu, výborně. Over here, Ezio. Dobrá. Jo. Takže to bude asi nějaký informátor. We found Archbishop Salviati. He's barricaded himself inside that villa. Take some of my men. Use them to clear the fields. Then find a way over the wall so you can open the gates. Command over my own army. A nice change of pace from the usual sneaking and stabbing. I like it. Za zavřenými dveřmi s pomocí Mariových žoldnéřů přemožte stráže vily a zabijte Francesca Salviatiho. OK. V podstatě... Wow, těch je. Páni. Abych to přesněji... rozvedl. Páni, ten strom se nám teda pěkně rozvětvil. Tady už máme tři mrtvé. Tak aby jsme se dostali přesně k tomuhle typkovi, což je Jacopo Pazzi, tak musíme se dostat tady k těmhle třem. Francesco Salviati, Antonio Maffei a pak je tady jeden. Bum, bum, bum. Jo, Francesco Salviati je tenhle, Antonio Maffei je tenhle a Stefano de Bagnone, Bagnon, nevím, je tento. A to už je vyloženě jeden z těch hlavnějších, proto je asi označený jako červeně, nevím, tohle jsou spíš asi takový pěšáčci. Fajn, takže pravděpodobně teďka budeme zabíjet postupně tyto tři a ti nás dovedou přímo k tomu Jacopo Pazzimu, který by asi měl být potom přímo v tom městě, ale tím si opravdu nejsem jistý. Takže máme proniknout do vily, fajn. Ještě teda jednou hodím tu mapu. Jo. Takže to je ta barabizna, co byla tady vedle. Jasný. Give me a minute. I see you there. On me. Tak nic, jdem na ně. Jo, borec už na nás tady řve z hrade. Nádhera. Pochvalte se, kluci. Vila Salviati. Takže něco z historie. Trošku si počtěte. Tak. Vy si to můžete pauznout, proto to samozřejmě roluju tak rychle. No. Jo, já je musím zaměřit. A utíkejte, kluci. To je ončo. Vy je zaměstnejte. A já teďka udělám jinou věc. Jakože toto. Lisk. Lisk. Tak, paráda. Šéfíku nahoře jsme se zbavili, takže si vezmeme pěkně naše ostří asasínské a postupně jim pomůžeme vyhrát tady tu bitvu.
Wow, jo, tak tyhle ty chlapce nemám rád. A celkem mě těší, že i takhle obrněnýho Parchanta můžete pěkně sundat ze zadu. Na druhou stranu je dobře, že to vím, alespoň když nějakého takového fešáka najdu někde postávat. The assassin has arrived. I need to find a way to open the gates. Tak, musím najít nějaký způsob. A ten je úplně jednoduchý. You're finished, assassin. Do you hear me? Finished. You tell me. Otevřít. A pojďte kluci, šup, pomozte mi, jdou po mně, všichni jdou po mně. Ne, tohle nechci. You are on my list. Jej. Your fate is sealed. To bylo nějaký rychlý. Where is Jacopo? He knows you come for him. Emerging only in darkness to meet with the others. That answers when. Now tell me where. Fede dovrebbe dare conforto. Non pena. Requiescat in pace. No, to je trošku nelogické. Jelikož zabijáci povětšinou operují právě že, ale, povětšinou operují v noci, no samozřejmě tyhle asasiny mají ve dne, ale, tak fajn, tohle se mi vůbec teď nedaří, kecám a málo se soustředím. Tak ten dostal nádhernou. Teď se mi tady pěkně vykuchal. Kam ty zdrháš, fešáku, kam ty zdrháš? Nic takovýho. Nic takovýho nebude, lisk mu. Tak, jsme známí a stráže jsou v maximální pohotovosti. Fajn. Jo, tak tohle jsme vychytali naprosto luxusně, co si budem povídat. No, sice jsme tu na nepřátelské půdě, zdá se, ale máme hotovo. Nemusíme se tady déle zdržovat. V podstatě obsadit tady asi už nic nepůjde. Jsou tady ještě nějaké hlídky. A mám pocit, že zde to nepsalo, že by tady měl být nějaký symbol na nalezení, tudíž odsaď vypadnem a poběžíme k dalšímu bodu, který byl někde tady dole. Je to poslední bod na venkově. Byli mimo město. A stop. Když už tady běžíme kolem pokládku. To by byl hřích ho tady nechat. No tak, upaluj na koně. Jeď, můj věrný oři, jeď. Paráda. Tak, výborně. Ah, there you are. Listen, we found Stefano da Bagnone. Just follow this road and it'll bring you to the abbey where he's taken refuge. Wait, before you go, take these. You can use them to create a distraction. My thanks, friend.
Kutna nedělá mnicha. To je pravda. Pronikněte do opatství a zabijte Stefana Bagnoneho. Bagnoneho nebo co? To je celkem šumák, jak se to čte. Kouřové blomby. Ajajajajajajaj. No, my jsme trošku veřejně známí. A museli bychom do města. Aby jsme tam potrhali nějaké plakáty, nebo by se tady musel proběhnout ten fešák, který nám sníží hledanost. A jako silně pochybuju, že bude běhat někde tady na venkově. Takže stráže budou hodně podezřívaví. Identifikujte stráže schované mezi mnichy. Tady venku asi ne. Ale je to myšleno pravděpodobně tady vevnitř, ano. Zakázaná vůblest. Zkusíme to tudy. Tady to vypadalo jako celkem schopný bod na vniknutí do této pevnosti. A já mám pocit, že... Jo, a ten symbol jsme tady vlastně už odhalili, ten byl tamhle někde. And believe me, if your precious Bible is anything to go by, he is completely lost his mind. How can you speak as such? You wear his vestments. Only because they afforded me the opportunity to get close to the Medici. But you're right. I should look into replacing them after Assassin is dealt with. Ah, an unholy demon. At least on this we agree. They say the devil. The devil? No. These are gifts he gave himself to train me. It is disturbing how unwilling you are to credit people for their circumstances. I think you'd make victims out of the entire world if you could. I forgive your lack of faith and forked tongue. You are still one of his children. I told you. What's the use? Enough of this. It is like speaking to the wind. I will pray for you. Teď budeme mít krásnou příležitost. Tady vyskočit a fešáka trošku sejmout dozad. Now I will see who was right. Where is Jacopo? Nothing to fear, I suppose. They meet in the shadow of the Roman gods. Ora sei libero dalla paura. Requiescat in pace. Tak, a teď už jenom zdrhnout. O, koukám, fešáci tu byli jaksi. V trošku větším počtu. Převlečení za mnichy. A jedeme. Takhle jim zdrhneme cubidu. Paráda. Byl získán vak na kouřové bomby, nakonec ani nebyly potřeba. V truhlici ve vile je 22 táců. Paráda. Ale zatím to ještě není tak zlé. Myslím, že kapacita je nějak 40 něco. Wow. Musíme opatrně, pojďme. Musíme opatrně, pojďme veřejně známí. Tak, tenhle fešák je jasný. A ještě by to chtělo rychle strhnout jeden plakát.
ten je tady na hradbě. Tak, a máme pokoj. Nyní jsme inkognito. To je přesně to, co mám rád. No dobrá. Tak se teda podíváme, co tu máme. Ještě než se vydáme tady někoho vraždí, tak bychom tady možná po městě mohli splnit nějaké ty akce. To znamená, dáme si zde bitku. Pač úkoly se špatně dělají, pokud jste opravdu hledaní. Tak vás tady otravuje každý strážnej a není to moc příjemné. A delicate matter, but important to me. Could you persuade the idiot I married to come home to me and stay home? I implore you. Takže máme tady dalšího nevěrníka. Máme ho vypátrat kdesi. Asi na náměstí. Ty to máš spočítaný. A je tu pěkně schovaný mezi střechama. Tak, ještě tady někde běhá jeden. Ten bude pravděpodobně, ano, někde tady. Tak, a tady máme najít někde náš cíl. No, ale trošku jsme se prozradili. Asi jsme našli náš cíl. Snad ne. No dobře, to je Herold, ale... Něco se tu muselo podělat, buď teda musíme být totálně inkognito o naplnění těchto těch pěsních záležitostí. Zkusíme to teda ještě jednou. Tak teď teda opravdu nevím, co se tady po tento úkol zmizel. Žádnýho frajera jsem ani mlátit nemusel. Tak teď jsem z toho vážně, ale vážně zmatený. Dobře, máme zde heroldy. And 3 quattrini per hundredweight of Arnaccia. Jo, tak takhle to je. On bude fešák na hradbě. My jsme ho našli.
I know that, man. I just drink and he's gone. No, nesmíme ho zabít. O, cože? Takže fešák patří ke strážným, jo? Dobrá. Pěsti versus kopí. Nebo halapartna přesnějíc. Dobrá, tohle už přestává být sranda. Tak jo, tyhle ty fešáky můžeme zabít. To ničemu nevadí. Ale tamhle toho s halapartnou, toho musíme nechat naživu. Dobrá, takže hodíme zase opět pěsti. No to si spíš, že budeš hodnej muž. To jsou mi teda věci. Výborně. Takže jsme ho nakonec fešáka našli. Jak si to tady se slečnou cvrdliká někde ve věži. Takže se vydáme na pochůzku kurýra. To bude asi nejlepší. No tak. I'll make it worth your while. Bíjí svatební zvony. Doručte tento dopis do kaple na druhé straně města dřív, než začne svatební obřad. OK. Máme na to 2 minuty, aby jsme přeběhli. Zatím to je bez komplikací. Stráže nás neotravují, to je to, po čem jsem vám říkal, že kdybych teďka tady ve městě začal řádit. Ulala. Kdybych tady začal řádit a zabíjet toho třetího fešáka. Tak by to asi dopadlo velmi špatně. Ač by mě tady pronásledoval kde kdo. Tak, výborně, ještě máme rezervu. No jsme trošičku známí, tak s tím uděláme přítrž. No ale chlapec trošku viděl, že to tady strhávám. Nevadí. Wow, tam někdo běžel. Někdo, kdo je zralej na mou asasínskou dýku. Hodíme teda závod. To je ono, utíkej tadma. Wow. Nádhera. Dej mi prašule. A my můžeme pokračovat dál.
No, v této fázi už těch 1500 není žádná hitparáda, určitě se to hodí ze začátku hry, kdy je potřeba každý florin, abyste mohli upgradeovat svou vilu. Ale v těch pozdějších fázích už je možná lepší tohle fešáka nechat běžet, pač vám to akorát přitíží. Jak vidíte, prostě máte půlku hledanosti a to je něco, co kolikrát může opravdu znepříjemnit život, takže... Jo, dobrý, jenom koukaj, ale nic se neděje. I can beat any man in these parts when it comes to speed. They say you might be a real test for me. Tak, a máme zde San Jimignanský sprint. Prý si docela rychlý, Hašašíne. Věříš si na pokoření mého rekordu? Já myslím, že ano. Sice nevím, jestli na poprvé, ale... No, nezačíná to zrovna slavně. Tak, přesně, tohle fišáka je potřeba se takhle luxusně zbavit. Tak, kudy máme jít? Tadma. Tak. Koukám, že už tady po mně jde půlka města. Tak, máme polovinu času pryč. No tak, mazej nahoru. Nic říkat, ale mám 16 vteřin. A chybí mi ještě 3. No tak tohle bylo opravdu vochlup. Tady mě stačily opravdu jenom 2 vteřiny, no. Takže řeknu vám, tyhle ty závody kolikrát žádná sranda, a to si myslím, že jsem skákal celkem haluzově kolikrát. Prostě nezdržovat se tady s nějakýma fešákama. Ale tohle je špatný, tohle je špatný. Mazej, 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 mazej. Ale furt je to dobrý. Myslím, že máme o 10 sekund víc než minule, ale teďka jsme se zase trošičku zamotali. No, tohle bude opravdu velmi, ale velmi těsné.
ale nakonec se nám to povedlo. Mazejte fešáci. Tyhle strážný musím zabít. Tak, to je ončo. A strhneme plagát. Ještě teda okradem trošku. Vrhací nožíky, paráda. Tak, co pak zde máme dál? Pochůzka kurýra? Tak jestli se nepletu, tak jsme, myslím, jednu dělali. Takže to je asi taky akce, která se opakuje. Pravděpodobně víckrát. Takže to mě teda určitě, to už dělat nebudem. Podíváme se tady na rozhlednu. Teoreticky by to měla být poslední rozhledna v této oblasti, ale všiml jsem si, že na mapě tam nemáme odkrytou část venkova. A teď si úplně nejsou jistý, jestli ta část se odkryje touto rozhlednou, anebo jestli tahle městská rozhledna odkryje tamhle někde ještě jednu venkovskou. A heleme se. Výborně. Takové pírko se velmi hodí. Co když budu potřebovat napsat dopis? Jo, tady. Nakonec jsme se tam vydrápali, můžeme provést synchronizaci. Pak nám ukáže mapa. Vidíte, tady je prostě takový výřez, který prostě se nám neodkryl, jo, tady. Tady máme všecko, ale nevím, no. Pravděpodobně tu asi nic není. Ale pochybuji, že by to tak bylo schválně. Možné je všecko. Ubisoft nedoladil kolikrát hromadu věcí. Takže by mě to vůbec nepřekvapilo. Ale máme zde asasínskou hrobku. Takže bychom se mohli podívat i tam. Prvně bych to viděl na stránku kodexu. To bude rychlovka. Zapíchnout nějaké strážné a... Asasíno, Herold už tady vyřvává. Chtěl bych mu to pěkně zaříznout díku do žeber. On by s tím hned přestal. Dobrá, stránka kodexu je zdá se někde trochu výše, než jsem si myslel. Pravděpodobně tady vpravo. Ne. Tak z druhé strany, ano. Tak, dvou jsme se zbavili. A jeden začal zdrhat. Výborně. Jeden šikovný úhyb a borec je prostě na jeden zátah tuhý. Systém boje oproti jedničce se jako opravdu změnil. V jednice převážně se kryjete. Čekáte na jejich výpad a dorážíte na ranu, ty silnější protivníky už třeba musíte chytnout, odhodit a takhle. Ale tady je to takový jako podobný, ty slabší v podstatě vykrýváte klasicky pravou myší a ty silnější tentokrát nechytáte nějak jako rukou, jako určitě to jde, ale spíš děláte úhyby, jo. Že prostě jim uhnete do strany, dostanete se jim dozad, dáte jim
celkem kritický zásah. A pak už jenom dorážečka. Koukám, že zde máme obchodníka s uměním, kousíček vedle. Tak k němu zajdem, koupíme si mapu pokladů v Toskánsku, to se určitě bude hodit. Alespoň mě teďka, pak mimo kameru je pozbírám. Ještě si teda podíváme na obrazy. Wow, hele, mesena hatina. Druhá nahatina, třetí, sakryš. Portrét dámy, Tady tohle nahatina se mi vůbec nelíbí teda. OK. Obrazy zatím vynecháme, pač to je docela dost. Jo, tady máme vyložené město. San Gimignano a Toskánsko. To je vyloženě ten venkov kolem. Takže teď bychom teda měli mít všechny mapky, teda všechny místa pokladů. Schválně to ověříme. Ano, ano. Jsme moc daleko. Povětšinou těch pevností, jasně tam, kde jsme vraždili ty předešlé. No a hromada jich je tady po městě, ale tak to nás teď nebude nějak zrušovat. No, já bych to viděl tak, že vražda na objednávku je jenom prostě opakovatelná mise, stejně tak jako kurýr, a už tu máme jenom vykřičníky a hrobku asasína. Tak se podíváme do té hrobky. Najdeme další disk. Mlč a nevybuřuj. Tak, paráda. Tak, vchod bude kde? Ten bude někde tady hezky schovaný. Ano, našli jsme ho. Tajemství věže Tore Groska. Pronikněte do věže Tore Groska a najděte... Grossa teda, ne Groska, bože, číst. A najděte uvnitř schovanou pečeť Hašašína. Fajn. Teď mě celkem zajímá, jestli ve dvojce už umí hlavní postava plavat. Vyzkoušíme. Ano, umí, výborně. V jednice to byl takový neduh, když jste opravdu hupsli do vody, kolikrát i nechtěně, tak to znamenalo desynchronizaci. Jo, takhle. Takže jsme mohli udělat... Ne, přesně to jsem nechtěl. Vídá, že by to bylo až tak jednoduché. Zdá se, že ano. Původně jsem chtěl ze žebříku skočit na tuhle římsu, ale skočil jsem za prvé šikmo a za druhé... No, teoreticky by se to možná i dalo. Ale vzhledem k tomu, že jsem našel jináčí řešení, a řekl bych i příjemnější, tak zvolil jsem toto. No... Tohle bude ještě zajímavé. Opusťte vinný sklípek. Ohohoho. Takže bych to viděl na... Hvězdice. No to vypadá jak hvězdice, ale... Tak, a je po problémech.
Oh la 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 la. I'm sure. Let you not get off so easy. Tak pojď, fešáku. Tohle se trochu nepovedlo. Nevím proč. Ale z nabídky hvězdic mi to spadlo na nabídku pěstí. Doufám, že jsem si za to nějak nepřepnul sám nechtěně. Ano, vrhací nože, výborně. Takže fajn, vrátíme se zpátky nahoru. No, my si máme opustit vinný sklípek. Takže musíme tady proskákat bůhví co. Řekl bych, že asi tudy. Tady to vypadá na nějaké vyšší body. Tohle mělo být asi v podstatě tyhle ty všechny skovky jen kvůli tomu, aby jsme nezburcovali stráže, což se jako stalo. Dobrá. Nevím, proč to neberu po zemi. Aha, už vím, proč to neberu po zemi. No, vzhledem k tomu, že tohle byl asi výtah, tak jsem to měl brát po zemi. Přivolat si ho dolů. Takže pak bych se zase nedostal nahoru. Dobrá, takže fešák je dole. Tady zdá se nemáme nic. Oh la la, pokládky. Tak ještě změna plánů. Zdá se, že tudy se dostaneme do tajné místnosti. Byla objevena tajná oblast. Fajn. Uvidíme, jaký to bude mít přínos, že jsme zde objevili poklad, ale hlavně tady tu páku, to mě zajímá, kde se co... Jo, výborně. No. Tady jsou jakési dveře. A my jsme stejně měli skočit tady na to, z toho lustru na... tyhle provazy, dostat se sem a přeskočit tady, takže on je to celkem šumák. Ajajajajaj, co pak to tu máme? Takže musíme se dostat až tamhle nahoru, fajn. Dáme ten fešák je tuhý v boji. Vůbec by nebylo na škodu. Ho trošičku podsuchat, když to nebude vůbec čekat, že? Vrhacíma nožema ho asi neubodám, to jako vůbec. No, doufám, že nevyhlásí poplach. Ne. Tohle jsme trošku pohnojili. O, chlapec se nám trošku napřáhl a to byla chyba. To byla fatální chyba. Velký dlouhý nápřah, kterým chtěl chabě oblečeného asasína dorazit touto pořádně velkou sekerou. Ostál život, protože asasín samozřejmě nemá takové krásné naleštěné brnění, ale za to je pekelně rychlej a hbitej, což se tomuhle zmetkovi stalo osudným. Tak,
A jestli dobře vidím, tak bych se nahoru měl dostat tudy. Ještě to teda malinko, ale nesmíme to přehnat. No. Nemůžu dolů. Zkusil bych shift, ale bojím se, že spadnu. No tak, pojď křím se. Já tě chci tady napíchnout pěkně a zhodit. Pojď, nezlob. Pojď k taťulovi. Jo, takhle, oni se takhle hezky střídají. Tak, pojď. Hop. Zajímavé, že si mě nevšiml. Takhle bych to mohl dělat furt. Dobrá tedy. Takže jsme zase o kousíček výš, tady máme lustry. Olele, olele. Opatrně. Hlavně opatrně. No. Tam máme fišáka, který mě samozřejmě může lehce odhalit. Doufám, že se tak nestane. Jo, musíme se dostat sem. Ano, sem dolů. Přesně. Takže znovu a lépe. Tady máme malý zádrhel, mrtvola nám tady trošku překáží. No, otázkou je, jestli tady nebyla nějaká páka, která by nám tady trošku pomohla. Evidentně asi ne. Takže ty lustry jsou dobře. Akorát my musíme tady nemáčknout shift. Jo, výborně. Nezmáčknout shift tak blbě jako předtím. Teď co? Teď musíme dobře přeskákat. Hop, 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 hop. Ale no tak. To mě fascinuje, že prostě ten meč nevytáhnu dost rychle na to, aby mě nevzal nějaký zdraví. Jo, takže vždycky vás trošku načne, pocuchávám hápíčka a sice si s ním pak poradíte, ale je to škoda, že jo? Ajajaj. Další šplihy. Zároveň s nějakýma lučišníkama. S nima bychom si mohli poradit celkem jednoduše těmato vrhacíma kudličkama, ale fešák je jasnej. Tamhle jsme myslím nic neměli, takže jdeme o patrovejš. Tamhle taky nikdo není. Tady jsou dokonce dva. Výborně, jeden je dole. A druhý to schytal taky celkem slušně. Doplníme si stav vrhacích nožů. A popojdeme zase trošku dále. Jo, tu jsme se sem dostali. No, kam dále? Tady nahoru. Jak mě tyhle rébusy bavily v podstatě v podobě tady toho lezení. Musíte vždycky najít nějakou tu správnou cestu.
ten asasín v podstatě nebyl už jenom o tom zabíjení, ale jak bych to řekl, bylo tady v úvozovkách několik her dohromady, jo. Buď jste prostě hledali poklady, nebo jste hledali tyhle ty asasínské mince. Jo, zatím se nám daří celkem dobře, koukám, tady už to je suprový. Pak přibyly ještě ty pírka. V podstatě upgradeování té vily, že jo, na to jste museli mít dostatek financí. Tak dále a tak dále, je toho víc. Máte zde různé akce, jako ty doupata templářská. A když teda tam jsme zachraňovali jednoho fešáka. Nevím teda, proč to bylo templářské doupě, když to byl náš spojenec. To mě teď trochu jako nedocvaklo, ale OK. Tady se zdá být vše hotové. A nádhera. Takže máme další asasínskou pečeť. To je to slovo, které jsem nemohl rychle najít ve svých ústech. Bité stráže dokáží běhat rychleji. To je mi jasné, s jedným takovým zmetkem jsme se honili. Logicky, když jsme celou dobu šplhali, tak budeme asi někde nahoře na věži. Olala, dokonce až takhle. Fajn. Ještě se tu trošku porozhlédneme, jestli tady někde nemáme pírko nebo něco. Celkem by mě mrzelo, kdybych skočil dolů a bylo tomu tak. Zdá se, že ne. Takže si najdeme výhlídku, což je zde. A jumpneme dolů. A heleme se. Jo, tady už jsme vlastně byli. Protože tady na tom náměstí jsme bojovali s armádou Vieryho Paciho. Jo, přesně, tudma jsme šli a tamhle někde na věžích? Někde vlevo to bylo, to je fuk. Jsme ho nakonec zabili. Teď tady zacinkali nějaký keše, tak si říkám, jestli nám nepřibylo něco. Salute, Ezio! Antonio Maffei has sought refuge atop the city's tallest structure, spouting scripture and arrows in equal measure. The man has clearly lost his mind. Making matters worse, he's posted archers all around him. You do well to clear them out before approaching. Grazie for the information. Takže máme zabít Antonia Maffeje. Fajn. Ještě se teda podívám. Jo, tady mi zmizel ten vykřičník. Tam jsem se měl asi dostat prvně. Nevadí. Jo. Tohle bude sranda. Takže máme se dostat sem. Což bude pravděpodobně tam. Tak. Ty to máš, fešáku.
Musíme se postupně vydrápat na všechny tyhle věže, přebíhat z jedné na druhou a ve velkém finále se dostaneme k tomu poslednímu Parchantovi. Pravda, neměl bych tu být. Ale co je ti poté, sakra? Ne, ne! Tak tohle je opravdu nepříjemné. Chlapci za mnou asi nepůjdou. Takže to uděláme jinak. Když je tady ta možnost, tak se k ním dostaneme takto. Alespoň doufám. No, správně bychom to asi měli brát od těch nejnižších věží po ty nejvyšší, pač v podstatě, ano, správně, měl jsem začínat na této věži. Postupně odstranit tyhle fešáky. No. No. A jako vůbec vás tady není málo. Tak tři jsme zabili celkem na pohodku. Čtvrtý padl taky celkem slušně. Tak, teď se potřebujeme dostat tamhle na tu věž. Přelíst sem. A nebo ne. Chlapec by měl být tady na té věži. Takže to risknem. Pokusíme se tady rychle přelézt a doufat, že nás nesestřelí. Padej, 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 hop, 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 hop. Zatím je to v pohodě a v suchu. Tak. Pojď, chlapče, čeká tě výlet. Tak ne. Žádné takové, žádné poplachy, nic. Myslel jsem, že jednoho zhodím z Římsy a to se bohužel nestalo. Tak si aspoň udělám radost. No. Ale tady by se měl skrývat fešák. Nechci nic říkat. Ale něco se slušně, ale slušně udělalo. A frajer tady vůbec není. Není, doufám, opravdu podmínka sejmout veškeré ty lučišníky. Hmm.
On je tady zabarikádovaný. On je tady normálně zabarikádovaný na huváta. Tak to udělám ještě jinak. Pochybuju, že by teda jeden z nich tady měl klíč. To tomu se mi fakt nechce věřit. On je tam zavřený. To je ono, no. On je tam fakt zavřený a já se tam nedostanu. Takže musím prvně pobušit tyhle lučišníky. Ale to uděláme asi až v následujícím partu, pač... už mi na to nevyzbíde čas. Takže já v podstatě začnu tady z tohohle bodu a budeme pokračovat dále. Pokud se vám videjko líbilo, hoďte like, dejte odběr a jak říkám, pokračování příště.